Jmenuji se Karel Janeček, jsem milující otec, matematik a kandidát na prezidenta České republiky. Dlouhodobě pomáhám České společnosti, založil jsem již šest nadací. Podporuji vědu, vzdělávání, umění, pohyb a zdravý a aktivní životní styl. Podporuji instituce i nadané jednotlivce, kteří potřebují pomoci v dosažení svých společensky prospěšných cílů. Většinu svého času věnuji projektům, které zlepšují fungování společnosti, jako například volební systém D2.1. Na dobročinné účely jsem věnoval již více než 721 milionů korun. Díky mnou založenému nadačním fondu proti korupci se naší zemi do posud podařilo ušetřit přes 2 miliardy korun. Z pozice prezidenta bych toho pro Českou republiku a její občany mohl udělat ještě více. Jako prezident chci pomoci našim dětem v lepším vzdělávání, bojovat za spravedlivost, chránit naše svobody a lidské hodnoty, pomoci sjednocení společnosti a nalezení koncenzu. Mou vizí je novodobá éra prosperity a vzájemné podpory a spolupráce.